Aha. Aha. Tak to asi nebude tady. Tak to asi nebude. Tak to uděláme jinak. Já vám přečtu a tady mám dneska právě ke Dni otců důležitou věc. Jo, už to tam je. Ženy a novorozenci, proč mají potřebu dusit partnery doma, když už je tam dusnost obsahu plen a dítě stejně do roku nic pořádně nevnímá? Není to pak příčina toho, že vás partneři chvíli po narození opouští? Většina chlapů potřebuje po narození dítěte pít a vstřebat, že za nimi je konečně něco vidět, protože mohou mít práci, kde to tak není. Ženy, nechte jim volnost a nechte je pít. Ju, to je asi Moravák. No, tak to by bylo všechno. Tak,